Thank you.
Thank you.
mi vždycky říká, Frendíku, prosím tě, neprotahuj tu harmoniku, pořád měj tu měky u sebe. Já říkám, proč, tu harmonika má být taková rozkazená, ne? Plázen, říká, hraj mi to, prosím tě, tak na 10 cm rozřezená harmonika. To je strašně těžký, harmonika, ježi, promiňte, sedí mezi námi. Jeden z nejlepších harmonikářů v Československu, Rudolf Hal. Postavte mi to. Bere to žezlo po mně, protože nikdo nehraje tak jako. Tak, jo, potom tatínko, nehraj, nebo neroztavuj tu harmoniku, bubara, to hoškuje. Tak dobře. A hrál mi valčíky na krásné modré Dunaji. A opravdu to harmoniku jen to. Tak já si to dneska dovolím zahrát, jak to chtěl on, nerozstavat harmoniku, ale aby to tam všechno bylo, to co tam má být. Thank you.
Thank you.
moje další vystoupení bude v listopadu. Národní domy na Smíchově. Tam budu slavit